Nazdar, zdravím vás Lule a vítejte u dalšího dílu na hru GTA San Andreas. A teď dělám misi, že musím zavíst Sweeta zpátky do Grove Street. Jestli víte, co... motokár. Jestli víte, co to je za ulici, nebo teda, no. To je prostě ta, kde tam začínáte, no. Tyjo, já tady nemůžu vyjet, tyjo. Ti to trošku poškrábu, nevadí. No, tak přišel jsi od dveře, ti snad neublíží. Ty vole. Adam! Co na mě troubíš? Jo. Uni! Jsi opravdu kokot, ty. Ty a začíná apokalypsa. Tyjo, tady se to kouří, ty krávo. No jo, ona... Já jedu, ty... buzerante. No jo, ale prostě já nevím, jako proč to začalo, ale prostě jako... Najednou se tady... začal kouřet, začnou bouchat auta. Lidi budou odnášet televize. Znáte to, no, snad ne. Tak jsou na místě. No to vlastně jenom to, že musím ho vlastně zavést a to je celá ta... No, nazdar. Myslím, že dát dveře, co? Ty krávo. Chytej! To nebouchlo? Už to bouchlo. Los Desperados. Tak. Máš kámoše. Jau. Co mě mlátí, ty vole. Jasně, jen si běž. Tebe mám jako skin na tom, na mulťáku, hele. Nemá nic u sebe, tyjo. Aspoň mě střílíš, ty vole, já jsem tvůj kámoš. Hej, odhem. Potřebuju tě. Tak pojď. Nastup, pane čum. Ty oni jsou nesmrtelný.
Tak, jeden. Druhý. Je to. Jo. Tak. To je snad všechno, ne? Thanks, CJ. Good luck, my friend. Nazdar. Mám respekt. Já už tebou nechci. A je to. Co zas potřebuješ? No, nazdar. Esko. Dej ho sem! Fíha, ono to bouchlo. You need to take... Já se pám, co to bylo. You need to take over more gang areas. No, Los Santos. Nechtěl mě bejt. Pojď to sem. A jenom na chvilku. Oni! Já ho přejel. Asi. Oni! A můžete vystoupit. Tak a nazdar. Jeď. Sorry. Nešaj na mě. Au. Takže jsem zpátky. Jak vidíte, že už mám další úkol. Tyjo, ale mě to zabralo takovýho času. Musel jsem udělat asi 10 území jsem musel prostě udělat pro sebe. Ale nepřeju vám to, tyjo. Jo! Poslední mise je tady. Vy si určitě říkáte, ne, to ještě tak 10-5 misí. Ne, ale tady je u Big Smokeova ukrytu nebo něco takového. A vy se musíte dostat do jeho baráku a pak si prodírat cestu. Takže toto je prostě už poslední díl naší epické série na hru GTA San Andreas. Tak. Takže si musím sebrat SWAT tank. To je tamhle.
Přeskoč to! Já ale přiznám se, že jsem se vždycky díval jako prostě na to, až prostě na tu celou poslední misi, ale nekoukal jsem, co se stane, až se zabije Big Smoke. Ty se všichni namířili na mě. Bav! Tak já to radši ty krávu. Tak já to vezmu tady tudy. Oh! Jo, troubí to. Au, au. Ale nevím kudy. Tak jo, jde se na to. První patro. Já jsem tady! Stydni! A radši si vezmu taky tuhle zbraň. Jo! Co tady děláš? O! Rozstřílím vás na hadry. Ne, svot ne. Stydni už. Tak pojďte. Ještě nikdo není. Takže s AKčkem to asi bude lepší. Ho! Ty krávo. Já jsem tady. Co to je? Jo, to je brokárna. No, životy ani nepotřebuju. Jo. Jsem tady. Make your way to floor 3. Já nevím ani... Ty vole! Já nevím ani vůbec... Už si nepamatuju, kolik je tady těch. Kolik je tady pater? Asi 5, 6 myslím. Ty krávo. Ha!
Oh. Jo, tudy ne. Snad to už nikdo nepřijde. Au! Ještě ne, tak ráno si vezmu životy. Balaslong. Tak. Nech toho, jo. Au. Sypni, kurva! Go get Big Smoke. Tak, tady animaci necháme. I když to sice je bez zvuku, ale snad. Hey, Smoke! CJ, bitch. Zase ale výbornou zbraň na něj. Desert Eagle si na něj vzal, tyhle. Nejlepší pistoli. Nazdar. Počíš.
Jo. Akceptně! Jo. Nevidím. Kdo to střílí? Už to bude.
Tak pojďte! Big Smoke, skoro budeš mrtvej, tak to... Kdo tady střílí vůbec? Tak mě. Jak je to metaně? Ne. Tohle by bylo jako na rakotovu. A je to! Hej, jsi úplně blbej, vole. Chápeš to? Jsi úplně blbej. Světlo, ale prosím tě, tu bejsku si musím koupit, ale... Mě se strašně líbí, Jsi úplně blbej, chápeš to? Jsi úplně blbej, já tě Já nechápu. jsem tě vychovával ještě jako když jsi byl malý batole s AKčkem v ručičce a já jsem muáče jednoletko, ty jsi mi strašně líbil, ty džuzny, co mám v sobě, to je... Do prdele. Jo. Ne, já se z toho. Hele, vole! Já jsem strašně hezký policajt a tu mrtvolu to máš, tam je úplně úplně, ty se mi strašně líbíš. A co se zdalo dál? Sedni si na kolena. Dobře. Sedni si na kolena. Nebo ti teď tu moje vlastně... V pohodě jako klidek jako. V klidek jo, aby se tady neposral ještě. Já ti celé kufřík pěkně strčím k tobě. Jsou tam super vybrouše, jsou tam super kondomy. Ať se mi naskočí pána pro tebe. Jo. Rychle utíkej, než já jsem prostě neudržím. Jak se nepostar ty vole, mě spěkej vole. Dělej prosím. Pěkný co? To jsem koupil. V erotickém shopu jsou tam super sastičky. Zadarmo. A tuhle z pistolku ti strčím pěkně do sedinky. Počkej, prosím, máš ti prachy. Já nevím jako... To mi dáváš mě? Děkuji, ty jsi můj pěknej. Tebe si asi vemu za muže. To říkal ne, aby jsem ti dal ty prachy, ne? Ty vole, pěkně umíš házet. Jsi úplný magor. Strašně ty tvoje ručičky a ty tvoje ramínka bych pěkně namasíroval olejíčkem. Ale i víš, já musím s těma prachami dát, když mi je dal. Ale i víš, my jsme oba dva černý. Chápeš mě vůbec, co ti říkám? Ding, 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 ding. Takhle budeme hezky na svatbě, víš co, budeme zpívat. Já řeknu ano, ty ano, ježiš, já už to vidím. Už mi strašně líbíš. Já radši vystřelím a seš mrtvý, jasný? Počkej, hej, čím na to? Co se děje? Hele, Ježmrde, já musím utíkat, promiň, miluji tě. Jsem ten nejtvrdší chlápek na světě. Takže teď... No, a si to vezmu. Nevidím tyjo, skoro nic. Takže počkej, teď kudy? Si radši tu menší zbraně, si můžeš líp zdrát. S tímhle, Ah! Jo! Ty vole, máš bambitku, vole, ten si uzí. Tam by byla lepší ta buzuka. Buzuka. Dělej, máš už jenom 6 minut a 20 vteřin. Máš bagu? Přenu zdrhat, jo. Hadí! No a to je problém teda ještě. Aby jsem se za 5 minut a 50 vteřin dostal až dolů. Ty vole. No to jsem celý udělal tankem policejním. A udělal to boom. Šťastný nový rok! Nový jas. No jsme, policajt ukradne, vole, hasičský auto. Ty co, blbneš ty vole? Proč ne? Svít, no!
A vůbec já už jsem zapomněl, ten svít je s tebou nebo ne? Je to můj brácha. No, to ne, jasný. Bixmont byl taky s tebou, ale Už není. jsem taky tvůj brácha a nevím, ve 40 tě můžu opustit. Nebo zabít, No, no. třeba tě schodím z mostu. V baráku. A to musíš až k tobě se skočit, jo. No. Ty Já krávo. bych se neviděl. Tady je problém, že nemůžeš používat heslo. No, no. A stejně, když je to poslední mise, takže... Ty krávo. Takže se na toho bráchu můžeš vysrat klidně. Proč se nepustí? Že je blbej, no. Tvé, on mi to hodí přímo na auto. Takhle. Třeba teď by se pustil. To je nějaký nezničitelný auto tohleto. To je div, proběh si tam volně, jsi Terminátor, když auto je taky Terminátorovaný. Počkej! Teď dělám, teď jedu za tebou, tak co mám dělat jako jinýho? No, on se mě těch 50 krát pustí. Ty vole. Proč pro mě střílíte, tyjo? No, jsme tady touhli mohli rovnou vzít, tyjo. Musíš objíždět jak debil, tyjo. Jo, tady projde mostem někdy. Zajímavé, že tam nikdo není, aha, že tím máte. No, no, uhni. Kdo projede mostem? Ten s tím, ten policajt. Řeknu hasičák. Mít nitro, bylo by to jiný. Tak bys to taky nesmí. Mm. On by měl taky nitro. Se pust! To je uhni hlavně, uhni. To kam jede? No místo... Tvé skoč! Ty krávo. Ty kdyby neskočil a bylo by mission fightu, tam se by to hodně. Jo no. A do prdele. Takže se to trošku nepovedlo a snad nám to vyjde na příští poslední díl. A tento díl teda končí, odebírejte nás. Děkujem. No a jako sdílejte, lajkujte a sledujte. Děkujem vám. Už marabuti. A mějte se, čus.
Nazdar, zdraví vás nutné a vítejte u pokračování předešlého dílu. To už je normálně tady ta honička. Jako se mi to lagá než předtím. Vedle. Skoč! Jo, no až potom. Pojď sem! Počkej. Tady ukradnu televizi. Ty vole! Tak jasně ty, když se mi tam to auto postaví, jo. Ale to nemůže. Takže se znovu uvidíme, až teda se budou honit. Čus. Je tu třetí pokus. No, to jsme viděli. Jak skočí na ten hasičák. No, tady to hoří. Sakra. Ty hajzlové mi asi rozflákali sklo. Ne, nerozflákali. Přestaňte to po mně házet, vy hajzlové. To se vám proved.
Ty vole. Proč to rozbíš ty jo? Ty rozbíš všechno, co ti přijde do cesty. Ty teď něco dělám, teď jdu za tebou. No, přijel jsem policistu. Dámy a pánové, zatím tu začíná druhý pokus o záchranu svíta. No, musím to do něj naprat, ty vole. Ty jsi kokot. Teď rychle. A teď asi jedu rychle, ne? Dobře, te! Aplaus, děti! Tak co mám teďka asi udělat? Oh, Co mám udělat? síle. Jasně. Jak se tam visí, ty jo? Ale ty strašně může říct, že hej na to. Já musím střílet i dozadu. Ty vole. Ty krávo, jich je. Může to poslední mise, co říkáš? Jo, maximální ten skill. Jo, takže mám asi jenom klad. Jdi dál. Jo, oni si připojí motorky, ty vole. No, já už nechcem tam dát. Víte, zapni rádio, je tady nějaký ticho, slyším jenom střelby.
Já jsem seděl. Já to bolí. Hele, si ho musím vytočit. Ježišmarja, já nemůžu. Do hajdlu s tebou, do kamery tě říkám, hele vy čuráci. Já jsem teplej, ale nemůžu se hnout, protože mám prdel. Ježišmarja, to je... bože. Gej bože pomoc. Kurde, psík. Já to přežil. Já jsem ten nejlepší, kurva, do prdele. Já nemůžu. Já vůbec nemůžu. Do hajdlu s tím. Já bych na to nejradši vystral toho CJ. Kluci, nezabijejte mě. More! Prosím, ne. Levo! Nedělej mu za! Jo, tak je mrtvý, konečně. Jo. Hele, ty jsi to zabil! Hele, vážně, on je mrtvej! A já jsem... Já jsem ho chtěl zabít, ale hele, mančo, mám vrta. No šamy mám, ale když já to prostě... Co to máš, ty vole? Nechni mě, já ho chci omrdat. Hele, Co máme dělat, co s tím tu mám já jsem si prdnul. Hele, já bych ho... Hele, co já ho mám rád. Je to můj brácha. Je to můj bělej brácha. Tak půjdeme, pojď. Ne, proč? Je mrtvej, no. Je blbě. Jsi mrtvej? Jo, jsi mrtvej. Jo, teď tě odčaruju. A jsi odčarovaný. To jsem vyčaroval. Papa! Pozdravuj! Do prdele, tak to mám. Podívej, vole. Jo, ty na to, vole. Jo, do prdele. Já víte, já jsem si šel nakoupit pěkný spotky, hele, byly mi strašně malý. Hele, víte, že já... Hele, víte, že já mám hezky a seru na to. Peťaň, my mám koupit tenhle obrovský barák. To moje, my se mi vylibivoj. Hele, co mám? Štít. Jo, zlatá deska. Nadár, vole. Zlatá deska. Hele, já jsem strašný borec. Chlupatou mám plnou borec. No vypadni. Hele, Mare. No to teď tím asi, ne? Hele, mně se to strašně líbí. Hele, já jsem si to koupil. Hele, mule, mně se to strašně líbí. No já, parád, repujeme. Hele, našel jsem krysu v pokoji. Velká jako ale Ty krysa, vole, co to kráva. má být do prdele, já jdu pryč. A tak končí tato pohádka o černém princi CJovi, který zachránil svoji princeznu Elšmíru ze spáru tlustého černého Big Smooka. V tomto městě Frdišmuch se odehrála neskutečná bojovka. Vše skončilo až v tomto městě Frdišmuch a vše skončilo jak má. CJ se svou princeznou Elšmírou porodili krásné 2 děti, Frdišmucha a Fujtajťuka, a všichni spolu žijí šťastně, pokud ještě žijí. Takže my se s vámi tedy loučíme z této krásné pohádky GTA, tedy Gurva, tamhle auto, San Andreas. Děkujeme, že jste nás sledovali. Bylo to strašně smutné. Mějte se a mějte se rádi. Množte se. Ahoj. Ahoj.
Šťoura vypekla. Letadlo. Takže tato série GTA San Andreas už jste asi poznali, že už končí a já vám strašně děkuju, nebo my, že jste nás sledovali celou sérii a doufám, že to s váma bude i při dalších hrách a snad budou ještě nějaký lepší hry, jako je třeba GTAčko právě, takže doufám, že budou ještě nějaký lepší let's play. A užívejte si ten konec toho GTAčka a my se zase uvidíme u další hry nebo při něčím dokonce jiném. Takže se mějte, nazdar! Naschledanou!